Ty mi splníš všechno, o co si řekl. Dneska ta svatba být nemůže. Tak blbě to kiksne. A vy jste teďka její novej nejlepší kámoš? Chlap nemusí být kámoš. Stačí, když je nejlepší. Panenka, proč? Smutnej. A zvenku na něj doráží zlý pes. Přijel jsem zpátky do Cupaděru. Ty jsi asi zešílel, ne? Víš, to jsem odkoukal od cirkusu. Trochu soukromí bychom potřebovali. Dejte mi pár dní, já si něco najdu. Doktoři z počátku. 2 díly za sebou v pátek večer na Nově. Krásné ráno, 5 hodin 55 minut, takhle venku, tady při pátečním ránu nejsme na